2 twistry za cenu jednoho. Michaelův kupon do KFC. Já si nevyhození, ne? A ty to musíš nechat, on to samo pojede. To naval peněži. A vytří. Krásný dobrý den. Nacházíme se momentálně v Mikulově, v krásném Mikulově. Jsme na cestě do Rakouska. Jdeme natáčet videoklip po delší době, konkrétně do Alp. Já a Dave Hošek, tým 2 mušketýrů. Jsme v Mikulově, což je jakoby riziková destinace, protože tu je nejvíc kasín na počet obyvatel. Kámo, musím říct, záchod Mikulov 25 korun. Šel jsem tam pouze z důvodu toho, že rád podpořím každého, kdo podniká v oblasti toalet. Ať se daří. Komisňáky. Přijeli jsme do Vídně, provoz jde zatím hladce. Proč zrovna Alpy? Protože trek se jmenuje v horách. Alpy, protože tam jsou hory, ne? Logicky. Dlouho nic nevycházelo, protože jsem procházel jakoby nějakou fázi asi nějakého vyhoření. Přišlo mi, že mám na sebe takový jakoby tlak, že každý má nějaké očekávání, tak jsem strašně overthinkoval, jakože jestli to je dost dobrý, jestli to bude znít dobře na koncertu, jestli to má potenciál. Pak jsem si jakoby přenastavil hlavu. Jakoby já jsem nahrával, ale nahrával jsem jako tracky, co byly úplně 100% já, tím jak jsem nad tím moc přemýšlel. Vysadil jsem krato, 2 roky v kuse, 30 gramů denně. Měl jsem z toho strach, jako z těch příznaků potom, z abstinenčních. Čím víc toho vidíš na TikToku, tak tím víc se ti toho bude dít. Kdo chce přestat s kratovem, jděte do toho, žádný strach. Vytáhneme lyže a jdeme na noční, tam jsou ty sánky. Já si na vyhození, ne? Lyže nám nechtěli půjčit, ale dostali jsme. Potom se skočíme za babičkama na drink. Vole, co se zakáže? Sjezdovka 10 z 10, přiveze tě přímo k baru. Dorazili jsme do místní krčmy, je to tu hezký, příjemný. Objednal jsem si šniclek zástěru. Byli jsme hladoví po dlouhé cestě. Ještě kouřím! Já se do toho opřu, to je zatím jenom, abych nekouřil tak zbytečně, tak jakože kouřím jakoby při práci. Máme půjčený auto, Mercedes G-Wagon, má to 2 řadící páky, 2 joysticky. G-Wagon, G-Wagon, G-Wagon. Ale při práci jdu nepatřil vole směr, jak jedu vysoko, kámo. G-Wagon, G-Wagon. Jede to. Tank, vole. Teď bych to měl nějak přepnout, vole, já nevím jak. Tady máme kostel svatého arcibiskupa, vypadá tak brněnské Petrov. Tady dáme na scénu, potom skočíme dolů na škopek a na šnicl. David Hošek nervy. Jo, však to čutry, to je top. To je nějaká, to je rakouský orloj a za orlojem je katedrála Hotel Transylvania. Jaj! 3/4/2, krása. Kamery. Jasně, ještě víc tím třískní, kurvené. Hlavu máš jak rampouch dýlíňáku. Vítáme vás na další lokaci, Hotel Transylvania. Takže, jak už jsem říkal, vítám vás. Počkej, kam jdeš?
Hotel Transylvania. Co je? Jsem za kopcem. Kde? Zavolej na něj. Takže jakoby je tady zima jako v prdeli. Vlastně ani není. Co to miluji. Kamo, leď dál od toho auta. Ty kriple, vole. Leď jídám, vole, mám z toho strach tady z těch věcí. Tak já zastavím provoz. Brutální, máš to přesutý na zimní? Nemám, kámo, mám celoroční. Kam máme namířeno? Kámo, tady jsme v Rakousku a zjistil jsem, že tady mám nějaký spolužačky ze základky. Tak jdem pozdravit. Tady máme holky. Jsem vás ze základky neviděl. Rakouský Red Bulli, brutální. Zítra nás čeká ještě druhý natáčecí den v Horoníně, takže dneska spíme doma. Zítra Getting Paradise. Přijede Šambus z Brna, domluvil od pana Kouřila mlhovač, takže shoutout pan Kouřil, děkujeme. Ale prej nesehnal nějaký takový ten klasický mlhovač, ale máme nějaký jako mlhovač jakoby na festivaly. Všichni se modleme, ať Šambus dostal dobré instrukce a zapamatoval si je. A dál bych chtěl ještě říct, co nás bude čekat v tomhle roce. Bude album, název, neřeknu. Máme naplánovaný udělat merch, protože jste mi o to na Instagramu psali. Už máme domluvený nějaký koncerty. Bude to poprvé, co bude koncert přímo v Horoníně. Předtím bude ještě jeden nebo dva. Když jsme tady tak na cestách, tak vám můžu zapnout Leak. Písnička se bude jmenovat asi V Praze ve Strypáči. Motám se Prahou, jen sám se svojí hlavou. Přestal jsem věřit, že ne po každý mě jenom stamou. Se schytám hravou, tak jedu plnou parou. Jen bez hlavě utrácím všechno, ostatní jde stranou. Na tváři smích, ale nikdo neví, jak mi je. Nevím, co s tím, a tak píšu o tom báseň. Jeden nespím, druhej zažím jak Cartier. Asi tuším, že budu trochu blázen. Já nemám žádný job, ani nehledám práci. Na lese špinavý, sedím v Praze ve Strypáči. Mám kapsy děravý, a tak se mi to páčí, mý černý svědomí zase hledá inspiraci. Jo, včera před spaním jsme se dívali jakoby na záběry, co jsme točili do vlogu, jak žeru řízek a už mi tam sede ta druhá brada. A já jsem klukům ve studiu slíbil, že s nima budu chodit do fitka. Takže vzkaz pro Ernesta a pro Mária. Veřejně se tady upisuju. Dneska je kolikátýho? 17. sobota. Veřejně se upisuju, že tam budu, vole, ve fitku s vámi, borci. Den přesnej neřeknu, ale teďka týden, co bude, jsem tam jak na koni. Stay active. Novej den, novej start, Getting Paradise, náš oblíbený podnik, třetí natáčecí den. Zdravím vás, přátelé, vítám vás u vlogu. Jak se to jmenuje vůbec tato show? A čeká nás dneska natáčení, bude to paráda, bude to veliké, už se těším. A už jdeme se? Máme ten kouřostroj, jak dneska teda. Máme kouřostroj. Že byli to nějaký, ale to je nabušený, ne? Nabušený, no. Ty píčo, hasiče budou volat dneska. Mám na tebe otázku z publika. Proč děláš z Horoní Paradise? Se podívej. GTD, víš, co znamená? Golf, ty debile. Machine ready. To zapíná, vole. Tak co, jak to jde, kluci? Výborně, teď sleduju, jak to zase PK zabije. Jak si to užíváš dneska? Zatím dobrý, vole, zatím jenom sedím. Mistr Dejvošek. Jak se to zapíná? A ty to musíš nechat, on to samo pojede. Aha. No tak jsem to pochopil. Hating stop. Počkej, cože mám udělat? Aha, ty vole. To je kokot. Jo, to je kokot. Víš, co zní to, jak kdyby to mělo vybouchnout, vole, co jsi mi to dal? No? Tohle naval peněžek, pičo. A vy tři. Cože? Díky bohu dojel Pavel Polák. Vítám vás z dnešního bazaru. Bazaru je bazarová část vlogu, pojďte za mnou. Realitní koustio by Erik SS. Boris, co ty kupuješ něco v bazaru? No, díval jsem se, ale dobré kousky.
Píčo, vole, já už na to nemám, vole. To je problém, kamo. Kábel, piči. Turek došel, že? Ty s tím neumíš, že Turek? Jo, já se na to podívám. To ne. Zavíme, to pojede. Tak, a stáhni už. Jakože... Kouzile. Můžeš Turovi a Pavlovi 5000. Has! Pocity, Miky. Mám nervy z toho tvýho kouřilového kouřovače. Kolik jsi tam nabil? 250 zatím, uvidíme jak to dá a pak se rozhodnu. Natáčení úspěšně za náma, natáčeli jsme od 5, trošku fuck upnul na mlhovač, kouřovač. Naštěstí přijel Turo a Siplája s Vercékem, kteří to opravili raz, dva. To jde jako jenom po 10 koruně. Jaj. Je vůbec dobrý umývat auto v -2? Je to od té soli zamrdaný lepší. Je -2. Dámy a pánové, ukážu vám lifehack. 2 twistry za cenu jednoho, jo. Dobrý den, si dáte. Dobrý den, já bych vás poprosil, jakoby 2x twister na ISIC, jakoby 4 za cenu 2, jestli se chápem. Jasně. Teď jsem to objednal, ISIC nemáme, jo, ale v driveu by to neměli kontrolovat. Podle všeho. Díky moc, mějte se. Díky, naschle. Tady máte takový návod. Nebudem tomu říkat návod, to je Michaelův kupon do KFC. Takže 3 natáčecí dny za náma, dorazili jsme zpátky do Brna, už jsme ve studiu. Myslím si, že jsme to zvládli bravurně, brzo na vašich obrazovkách. Je 23:27 a rovnou si k tomu sednem, takže řekni, kdo pro to dělá víc. Tenhle rok je náš tým blbečků! Jak jsem slíbil. A co jste čekali? O koks! A mlha fungovala, normálně jsme to zapojili do zásuvky a jelo to bomby. Dobrý. Jakože úplně v pohodě, vole, vůbec se s tím nic nestalo, vole, je to dobrá mlha, vole. Mám ti věřit? Jo, kámo, však to dýmile. Rozdělaná náhodou. Nebyla rozdělaná, vole. Čau, jak bych to rozdělal, vole, nech ten piča, to vůbec nešlo, vole. Já jsem to viděl, já to mám vložený.